24. února roku 2022 Rusko napadlo Ukrajinu. Jak se to mohlo stát? Pro pochopení věci si musíme vysvětlit, co tomu předcházelo. Nezapomeňme, že po první světové válce se dokonce část Ukrajiny stala součástí Československa. Ukrajincům se říkalo Malorusové nebo Rusíni a barvy jejich státní vlajky se staly součástí i našeho československého znaku. Všimněte si těch modro-žlutých polí. Vlevo kříž a vpravo medvěd patří Slovensku. Jak je vůbec možné, že Rusko může napadnout území svobodného státu? Cynicky odpovím, je to možné, protože něco podobného už tady bylo. Jako záminku druhé světové války si Hitler vymyslel to, že je německým občanům v Sudetech ubližováno, že jsou terorizováni a obsadil Sudety. Ostatní státy k tomu tiše mlčely, protože se Německa báli a mysleli si, že se tak předejde válce, že to Hitlerovi bude stačit. Válka stejně propukla. Stejně tak Vladimír Putin zaútočil na Ukrajinu pod záminkou, že tam terorizují ruské obyvatelstvo. V těchto oblastech žijí hlavně občané ruské národnosti, tak bychom to mohli nazvat takovými ukrajinskými Sudetami. Mnoho prostých Rusů bohužel Putinovým lžím věří. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Naštěstí mnoho Rusů s Putinem nesouhlasí, podepisují petice a jsou proti válce. Co válce předcházelo? Putin zkoušel, co si před světem může dovolit a co mu ještě projde, a tak v roce 2014 obsadil poloostrov Krym. Oznámil, že na žádost krymského lidu a jeho představitelů jsou připojeni k ruskému území. Odborně se tomu říká anexe. Proč k tomu svět mlčel? Z mnoha důvodů. Nechtěl si to s Ruskem rozházet. Potřebujeme ruskou ropu. Proč nic neřekl náš prezident? Protože dlouhodobě podporoval ruskou politiku. Takže na mapě Ukrajiny už poloostrov Krym nenajdeme, protože patří k Rusku. Zabrání Krymu souvisí s dalšími událostmi. Na východě Ukrajiny Putin dlouhodobě podněcoval nespokojenost etnických Rusů, i když mnoho z nich bylo ukrajinské národnosti, a vznikly tak Luhanská a Doněcká autonomní oblast, což byl takový stát ve státě. Vidíme Luhanskou republiku, Doněckou republiku. Svět k tomu opět mlčel a Putinovi narostla odvaha. A 3 dny před válkou Putin oznámil, že tyto 2 oblasti uznává jako samostatné státy. Takže z Ukrajiny se stala opět ukrojená země. A toto území si vzal jako záminku právě probíhající války. Toto je velmi zjednodušený koncept, příště si řekneme víc.